12,5 tisíce lajků a my natočíme další trend na tu Love Challenge. Jenom na zrovna vůša. Dobro, druša. Zdravím dalšího videjka. Dneska jsme tady společně s Cukim. Ahoj, Cuky. Ahoj, Mor. A za kamerou je dneska Myška. A my jsme tady proto, protože se jdeme nesmát. Přesně tak, máme tady challenge, tady tu Love Challenge, kterou už tady dlouho nikdo netočil, tak možná, že tady nikdo neví, o co tady vlastně jde. Jde o to, že my se tady budeme pouštět nějaký funny videjka a když to funny videjko bude funny, tak se zasměj. Tak se zasměj. A prskneme vodu. A prskneme to na něj. Na ty, na opačný pohlaví. Já jsem kluk a Cuky je buk. Nemlátalo. Kačí chvilku. A tady budeme počítat body, jsme ještě jo, tady samozřejmě, kolikrát se kdo zasmě, nebo ukápne mu kapka. Jak kapka? No prostě, Ne, dobře, kapka ne, to je asi moc. Prostě jakmile to začne lítat. Ale hodně jakože jo, když čtvrtina úst. Tak chápem. Jak moc se máme napít? Pak, aby ti to fakt jako vylítlo z huby potom. Kámo, my to můžeme točit bez videí. Nic tam nepouštěj. Jdeme. Ne, to je challenge. Zkus se napít, vole. You're not gonna ask me when I lost my virginity, right? No. Kámo, proč? Proč ty? Tak čo na to ty, ale moje sukně úplně majzlu. Tak za tohle si ale můžeš ty, za to já nemůžu. Kámo, já se ne... Ale to nemá nikoli tvoje video. Já se kouk na video, kouk jsem na tebe, kouk je. 2 sekundy. Kámo, víš, co bylo nejhorší, že já jsem to jako chtěl udržet, tak jsem to jako polovinu polokrul a pak se to šlo ven i nosem. A tady mám pročištěný nosní dírky. Za tohle si dám ty kámo, já jsem si hlavně dal podnožky, víš, jak se mi blbě pojede domů. Já jsem rád, že jsem doma. Dobrý. A ty máš klimatizaci, takže ti bude zima. No. Alright, first question. When did you lose your virginity? For all my ladies out there, if you're 5 or 6, hit me up. It appears there's been a big misunderstanding. Hi, period! 5 sec. Kámo! To vidíš na čedry, kámo, vidíš těma tam! No tak tohle je úplně píče, ale pro nové. Kámo, tohle nejde ale. To sorry, kámo! Ty pičo, ty jsi udělal nové sprchu, ty nebyle! Já ti dám puntík, ty ručníku, ale dám ti 2! Ještě vydržím, no, ale tady tím. Kámo, ale tohle? Dostal jsem příjmej. Tohle kámo. Bylo peklo, tam bylo nejhorší, že to je bys... Tohle bylo peklo. A ty jste ještě na mě vyplým a v tu chvíli já jdu. No, a už to šlo, že jo, vole. Dobrý. Teď už zvládám. Teď vidím, vole, v opici s banánem a jsem bajzlu. Tohle. Ach jo. Jak jsi ty čuráku? Tak to teda ne, vole. Hochu, jako sorry, ale kámo, tam opice mě úplně rozsekala. Děkuju za to. Kámo, proč jsi řekl ty vole, já vidím opice, už mi to rozsekává, kámo, mě to úplně rojevalo teď. Já nevím, kámo. Ne, ještě nebo zaputý, jenom tady piču. Kámo, jak mu je lízkla, ty píče. Kámo, představ si k tomu ten zvuk. Já ti dám flakon, ty samozřejmě takový kretel. Dám ti to. A proč dáš do sebe ty? A proč dáš jenom 2?
Ne, to je, jestli... dostaneš. Ale víš, co je na piču? Flákanec. Víš, co je na piču, že ještě točíme pak video tohle k tobě, vole. No, ale to je už jen mokro. To vím taky, vole, ale hlavně my jsme mokrý. No. Jdeme, pojď. Jsi mokrý tričko. Jsi mokrý co? When's my birthday? My birthday is February 17, 2007. So I'm just vibing, right? And this can fucking... God! More than SpongeBob! Ale mě se líbilo, jak ty jsi to úplně držel. Já jsem, kámo, já jsem měl takhle tu ruku a říkám, kámo, nesmím si držet pusu, tak jsem si takhle držel, jako že čekám. Já jsem ale jenom viděl, jak už ti to tak jako ujíždí a mě taky jenom. Hrozně. A už jsem jel, vole. Hrozně mi to ujelo. Proto tak to se úplně válí. Co je? To byla dobrá. No, to byla, ale protože jsem byl zrovna otočený na tebe, že jo? Jo, hochu. Italia, yes. No, not Italia. I don't think these guys know that this is a Libyan coast guard. They're heading straight back to Libya. We'll now begin the push-up section. Ready? Begin. Down. Push-up! Down! Dej si tam ten bod, ty čure. A předtím jsi to taky nedal. Ale ty taky, vole. No já taky, vole, ale předtím jsi to tam nedal. Já si myslím, že mi ty body dávat nemusí. Nemusí, tak já musím. Home, vole, tohle. Já dávám nový, ochu. Okay. Já mám ještě někde jeden ten čistý. Tam na tebou. Šáhni si na to, ochu. Ale proč, no. Já jsem úplně v píči. Hele, jak jsem se ti vyhnul, vole. Čum. Skoro do pindí. Tady bych to možná chtěl vyměnit na té zemi. To je koberec, kámo, to je v pohodě. Já jsem uhnul, já viděl, jak letí ten spray tvůj, ty vole. Ale jak spray s AKčkem, ty vole. Babe, just come here quick. Ooh. Okay. I just need you to trim it. Trim it where the right at the top of the finger is. Okay. Are you sure? Right there, quick. Let me call somebody. Just let me call somebody. No, don't. No, use both hands because it's very thick. Okay. No. Down a little bit further. Down there. It's gonna hurt. No. You're gonna need to go down right. No, right there. I'm trying. No. I'm trying. Right I'm trying. There. I'm trying. Right there. I'm trying. Right there. Tight. Right there.
shorty a little patty. She my little boo. Co? Sorry, ty jsi to viděl? Ty, co se stalo? Mě tekla slina a já jsem se bál, tady mám jedna video, tak jsem ji vzal a ona byla pružná. Já jsem viděl, jak ty děláš. Kdo vyhrál? Já nevím, kámo, vůbec. Takže no. Čau lidi, díky. Kámo, nepít to tady užitku, ale na ty debile. Nevadí. Se z toho posereš. Posereme se oba. No, to je ono, možná taky plnej. Tyhle, to je snad poprvý, co jsem řekl, jsem mokrý. To mu mi říká každý večer. Mně se líbí ta tvoje sukňa. Ta je tvoje. Ach jo. Ten prostředek je prochcalý. No je to hrozný. Uved jsem vůbec video. Jo, uved, ale neukončím. Ale jo, neukončím. Teď ukončím. Já ho ukončím. Čau, tady home, kupte si Morio merch. Tady a tady. A jedno koupený tričko pro tebe 50 Kč, home. Ty vole, let's go, pojď mi. Tak jo, dáma panové, já dneska poprvé ukončuju video, když jsem mokrej. Takže děkuju moc, že jste koukali na to video. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, komenty, odběr, budu to moc rádi. Kolik dáme třeba 5000 lajků pro další díl? Ty vole, tohle nedávám. 25 tisíc lajků pro další díl. A nebo 12,5 tisíc lajků a my natočíme další trénink na tu Love Challenge a jenom jsem vám chtěl říct, že všechno podstatné máte v popisku. Twitch, Instagram, můj merch, ten co vám před chvilku ukazoval určitě home, že home. A tady ten je v titlu. Home. A samozřejmě Cuky, i možná, že Míša budou v titlu, že nám tady pomáhala celou dobu. Děkuju mnohokrát, jste se koukali a užijte si zbytek dne. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj, řekni. Ahoj.